Zapper, zapper! Ještě, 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 ještě. Dobrý. Vyšel se za čtyři, dělej. Běž dopředu! Na kůžel! Jako, chápeš to? Oni neposlouchají. Pojďme, pojďme, zaber, zaber, Marčo, dobrý, ještě, ještě, teď. Pojďte na místo, rychle. Pajo, pojď sem, Pajo, Pajo, dívej se, jak to máš na tahle. Jo? Kde je kůžel a kde máš proudnici? A Bára to tam tak pomůže. Ale, jako jo, asi může, ale... Tak to máš tam kůžel, nejdeš prostě za kůželem. Já nevím, co to... Ej, já místo, rychle. Asi jo. Jedu, jedu, Maty! Ne, Eliško, běž od nich pryč, ty teďkom tady nemáš být. Jedu, jedu! No, to nemá dobře. Jedu, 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 jedu! A ještě jde na druhou stranu, on to přeběhne z druhé strany. No, no. Můžeš valit, to bykov se mi valit, co jsem ti... Pozor, set! Zaber, a teď zaber! Zaber, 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 ještě máš kuslet, ještě! A běž už dopředu! Kaku! To je jak do dubu. To je jak do dubu, jako. To budeš jadem. Zaber, zaber! Jelej, jelej, jelej! Peťo, kde máš natahlovat tu proudnici? Dívej se, jak ji máš natahlou. No ne, aha. Ona to překročila. Ale to se už nepočítá. To dá udělat presné. To se nepočítá? Co překročila? To se teď už ne to. Tam svítí, řekni, že svítí. Že mu rekobočky to očkají. Jo, ale to může, teď to může nové pravidla, může to překročit. Jero Vojti, dobrý. Takže pro mě jsem si chatu vandala takhle, ale on to tam bylo rovně. To je jedno, nechci. Zaber! Zaber, zaber, ještě, ještě, dva metry, ještě, točím, točím. Je, je. Jedu, jedu, ještě, ještě. Jak by to nedělal, ne? A teď pojď, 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 pojď. Zaber, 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 zaber. Jo, chytám. Posur, set! A pojď, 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 pojď. Chytejte jí tam někdo. Jo, chytám tě, nebo ještě, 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 ještě. Dobré, dobré, zkupy, celé. Pojďte, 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 pojďte. Pojďte, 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 pojďte. Pojď, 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 pojď